Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych i já přispěla dnešnímu programu krátkým sdělením, které se týká laboratorní diagnostiky mykobakteriálních infekcí. Infekce způsobené mykobakteriemi bychom mohli zhruba rozdělit do dvou skupin. Jednak infekce způsobené komplexem Mycobacterium tuberculosis, v našich podmínkách v současné době téměř výlučně druhem Mycobacterium tuberculosis, a druhou skupinu tvoří potom netuberkulózní druhy, které jsou v literatuře označovány různými zkratkami, jako je potenciálně patogenní Mycobacterium, netuberkulózní nebo Mycobacterium jiné než tuberkulózní. Těmto nemocem se říká mykobakteriózy a nejčastěji je způsobují potenciálně patogenní druhy, jako je Mycobacterium kansasii, komplex avium intracellulare, případně xenopi, případně další druhy, které se ale vyskytují zcela ojediněle. Lokalizaci, jak všichni víte, bychom mohli rozdělit na plicní a mimoplicní, přičemž ta mimoplicní tvoří zhruba 10 až 20 % veškerého výskytu. Na tomto grafu je dobře patrný trend výskytu tuberkulózy a mykobakterióz od roku 1995 do předloňského roku 2014. Červenou linku tvoří tuberkulóza, a tedy vidíte jednoznačně klesající tendenci. Ta modrá linka jsou mykobakteriózy a tady naopak vidíte, že ten výskyt je víceméně setrvalý. Mírný vzestup v posledních letech je přičítán spíše kvalitnější diagnostice. Toto je velmi důležité si uvědomit. Data jsou získána z Ústavu zdravotnických informací a statistiky České republiky. Nyní tedy k té samotné laboratorní diagnostice. Co všechno ovlivňuje kvalitu laboratorní diagnostiky mykobakterióz a tuberkulózy? Za prvé to je indikace vyšetření. To je to, co tady bylo řečeno vlastně už v té první přednášce. Pokud nemáme materiál, tak nemůžeme laboratorně vlastně tuberkulózu diagnostikovat. Právě proto, že se vyskytuje tuberkulózy tak málo, tak je nutné, aby lékaři na toto onemocnění při diferenciální diagnostice mysleli. Druhou důležitou věcí je odběr klinického materiálu. Protože vylučování mykobakterií probíhá intermitentně, tak je vždycky doporučeno ke kvalitní diagnostice odebírat sérii vzorků. To znamená sputum minimálně 3x, moč 5x a vícekrát a potom podle možností. Kdykoliv se indikuje invazivní odběr, je třeba pomyslet na to, jestli náhodou by tam i sebe méně nemohla být etiologie tuberkulózy a odebrat materiál i k nám na vyšetření. Jako v celé mikrobiologii i tady dáváme přednost vždycky tekutému materiálu, případně kousku tkáně, a teprve až když není možno toto odebrat, tak poslat nějaký materiál na výtěrkách. Správný postup odběru a správný postup celé preanalytické fáze je zárukou získání validního materiálu a zárukou potom validního výsledku. Velmi důležité je také informování laboratoře o různých situacích, zejména rizikových faktorech pacienta, anamnestických údajích, komorbiditách a podobně. A při výskytu mimoplicní tuberkulózy je doporučeno vyšetřit plíce pacienta, jestli se tam neskrývá primární ložisko. Jaké máme možnosti diagnostiky? Základem diagnostiky mykobakterióz a tuberkulózy je průkaz přímý. První metodu, kterou provádíme, je mikroskopie. Mikroskopicky prokazujeme acidorezistentní tyčinky a používáme k tomu dvě barvení. Jednak barvení fluorescenční, které využíváme jako screeningovou metodu, čili veškerý klinický materiál, kromě laryngeálních výtěrů a močí, je vyšetřen fluorescenční mikroskopií. Dále potom barvení podle Ziehl-Neelsena, které mimo jiné se dá využít jako barvení statim, to znamená, pokud je pacient v ambulanci a potřebuje lékař do 2-3 hodin vědět, jestli tedy je epidemiologicky závažný nebo ne. Mikroskopie má svoje výhody i nevýhody. Výhodou je zejména rychlost, ale nevýhodou je poměrně malá senzitivita a pouze průkaz acidorezistentních tyčinek, protože na základě mikroskopie nemůžeme ještě nález prohlásit za mykobakterium. Na obrázcích vidíte fluorescenční barvení a barvení podle Ziehl-Neelsena. Druhou metodou, a řekla bych, že základní metodou, zlatým standardem laboratorní diagnostiky, je kultivace. Pouze kultivace nám určí jednoznačné potvrzení mykobakteria ve vzorku. Po pozitivní kultivaci provádíme identifikaci kmene, a to nejprve v první fázi do komplexu Mycobacterium tuberculosis a odlišení netuberkulózních mykobakterií a dále samozřejmě určení do druhu. Stanovujeme také citlivost, nejprve na základní antituberkulotika, a pokud se vyskytnou některé rezistence, tak potom rozšiřujeme spektrum na antituberkulotika a antibiotika druhé řady. Tady bych chtěla upozornit na jeden fakt, že u těch netuberkulózních mykobakterií je velice obtížná interpretace výsledků citlivosti, protože je tady velice rozdílný účinek antituberkulotik in vitro a in vivo. A vždycky se doporučuje postupovat podle standardních postupů, které jsou prezentovány na stránkách Společnosti pro pneumologii a fyziologii. Jaké používáme metody ke kultivaci? Jednak je to kultivace na vaječných půdách, tu bychom mohli nazvat klasickou, dále kultivace v takzvaném uzavřeném systému neboli kultivace metabolická, ta má slangové názvy urychlená kultivace nebo zkrátka Bactec podle přístroje, který se používá. No a v určitých případech můžeme indikovat kultivaci i v jiných teplotách. Tady zase na obrázcích vidíte růst Mycobacterium tuberculosis na Levenstein-Jensenově půdě, vpravo nahoře tekutou půdu s drobnými granulkami nárůstu Mycobacterium tuberculosis a dole přístroj Bactec, ke kterému tedy k té kultivaci dochází. Další možnosti přímé diagnostiky jsou genetické metody, nejčastěji tedy PCR, které prokazuje nukleové kyseliny mykobakteriálních buněk. Opět tady máme určité výhody, jako je vysoká senzitivita a specifita, ale i nevýhody, protože touto metodou prokážeme i mrtvé buňky, čili tato metoda zcela není vhodná u léčených pacientů a také tyto metody jsou velmi náchylné na kontaminaci. Co je zásadní, je to, že výsledek PCR vyšetření nikdy by neměl být hodnocen samostatně. My také nikdy neprovádíme pouze vyšetření PCR z klinického vzorku, ale vždycky současně zakládáme kultivaci, protože právě výsledek kultivace by měl podpořit validitu toho výsledku PCR. Vždycky se výsledek PCR nebo jakékoliv genetické hodnoty má hodnotit v souvislosti s ostatními nálezy u pacienta. Nyní tedy shrnutí, co se děje s klinickým vzorkem po příchodu do naší laboratoře. Standardní postup pro jeden vzorek je tedy mikroskopie s výsledkem 24 až 48 hodin. Kultivace klasická plus metabolická. V současné době ke standardním postupům patří už obě tyto metody. Dále podle indikace PCR a případně další indikované postupy. Máme k dispozici i nepřímý průkaz, to znamená reakci organismu na přítomnost infekčního agens, ovšem tato metodika je vhodná pouze pro diagnózu tuberkulózy, u mycobacterios se neuplatňuje. Sledujeme reakci buněčné imunity, průkaz protilátek v tomto případě nemá absolutně žádný význam. Jak už říkala moje kolegyně, tyto metody neodliší latentní a aktivní formu nemoci, pouze detekují přítomnost nebo nepřítomnost antigenů v organismu. Metodami, jak už bylo řečeno, je buď tuberkulínový test, který provádějí plicní lékaři, anebo ty Interferon-gamma release assaye, tedy Quantiferon nebo test pod TB, kdy detekujeme Interferon-gamma produkovaný senzibilizovanými T-lymfocyty in vitro. I tyto metody mají poměrně velké limitace, zase je nutno hodnotit ty výsledky v souvislosti s dalšími nálezy a stavem pacienta. Jak říkala doktorka Dubová, u akutní tuberkulózy může být v počátcích infekce tento test negativní a nikdy tyto testy nesmí sloužit jako jediné metody, jako jediné vyšetření k vyloučení tuberkulózy. Na závěr mám tady mapku, kterou jste viděli. Chtěla jsem ji tady ukázat jenom proto, abychom si všimli a opět si upevnili povědomí o tom, jaká je situace s tuberkulózou ve světě. A i když v naší republice jsme na tom velice dobře, tak bychom na toto onemocnění nikdy neměli zapomínat. Na závěr bych ráda poděkovala všem svým kolegům, kteří spolupracují s naší laboratoří a vám za pozornost.